Tak já vás zdravím u dalšího článku a videa. Jsem právě ve 34. týdnu těhotenství a tento týden už začal takovými nabitými událostmi. První událost, která se teda udála, byla, že jsem první den v tomto týdnu začala kontrolou. Kontrola dopadla stejně tak, jako dopadají všechny. Paní doktorce se nelíbí stále ty nižší průtoky. Vážila miminko nepřibralo za těch 14 dní, kdy ho nevážila tolik asi, jak by mělo. A nelíbil se jí samozřejmě takový nulový příbytek na váze u mě. Já jsem za poslední, myslím, že 3 týdny, nepřibrala ani deko. Takže to se jí moc nezdálo, takže mám za pár dní další kontrolu. Na ten kontrole jsme ukončili pracovní neschopnost a oficiálně jsem tedy nastoupila na mateřskou dovolenou, takže dneska už se hlásím jako budoucí maminka na mateřské dovolené. Dokumenty jsem doručila do zaměstnání a tam jsem se tedy s kolegyněmi ze svého oddělení domluvila na takovém rozlučkovém obídku, který uspořádáme spolu a s ostatními kolegy bych se chtěla rozloučit tedy na vánočním večírku, což teda doufám, že tam ještě dorazím. Ono stejně nemá moc cenu se s nimi loučit, protože jsem samozřejmě slíbila, že až to bude trošku možný, tak že začnu trošku zase pracovat z domova. Takže se možná budeme vídat tím, že se tam budu vozit práci. A tak. Ještě ten samý den odpoledne nás čekalo focení, samozřejmě v ateliérech foto pro mě. Na tohle focení už jsem se teda těšila, protože už jsem věděla, do čeho jdu. A tohle focení jsme pojali takzvaně rodině. Vzala jsem teda sebou dceru a nakonec dorazil i partner, kterému se teda moc nechtělo, ale po zhlédnutí těch fotek z minula, tak teda řekl, že teda jako mi na nějaké fotce teda zapozuje. Takže jsem zvědavá na výsledek. Focení jsme si užili. Hlavně teda dcera, která pořád pokukovala, když mě paní vizážistka líčila, a pak samozřejmě jí taky trošku přetřela make-upem, aby se tak naleskla na fotkách, a natočila jí ještě vlásky, takže byla nadšená, že vypadá jako princezna. Když se stydila, pak už tam v šatičkách a v těch sukinkách běhala a chtěla se pořád fotit. Takže focení bylo moc příjemný, já jsem teda moc zvědavá na ten výsledek. Taky jsme tento týden navštívili kino, protože i teda nás smetla taková ta horečka ledového království Elzy a Anny a samozřejmě jsme si nemohli ujít nechat druhý díl, protože dcera se teda moc těšila, takže jsme už byli v kině a film jsme viděli. Film se nám teda moc líbil, takže určitě, pokud někdo váháte, tak určitě běžte, protože si myslím, že pro malým holčičkám se film bude moc líbit. A možná i některým dospělým, protože je to takový akčnější než ten první. Tak a nastolili jsme u nás i takový předvánoční čas, kdy jsme začali pít cukroví. Začali jsme teda prvníčkama, určitě v dalších týdnech budeme pokračovat, ale
Chtěli jsme ty perníčky, aby nám teda do Vánoc pěkně změkly. Takže dcera se hezky zapojovala, co se měla radost. Bavilo jí to víc než loni. Hlavně takový to zdobení těch perníčků, kdy si na ty perníčky mohla kreslit, co chtěla. Takže máme taková umělecká díla, ale já jsem za ní moc ráda, protože je vidět, že si je ozdobila sama. Víkend nám teda skončil nemoc úspěšně, protože začala posmrkávat a kašlat, takže ji mám dneska opět doma. A doufám, že teda bude lépe, protože má opravdu ošklivý kašel, takže jsme teďko zrušili na pár dní školku, zrušili jsme na těch pár dní i kroužky, tak doufám, že se do toho dostaneme, protože příští týden nás čeká Mikuláš, tak aby si to letos užila, protože minulý rok měla v tuhle dobu neštovice, takže veškerý to předvánoční, kdy chodí Mikuláš, tak si neužila, protože ležela doma s neštovicema. Takže věřím, že letos to bude dobrý. A ještě jsem se chtěla pochlubit jednou novinkou, a to je teda, že mám komplet zbalenou tašku do porodnice. Mám zbalenou i tašku pro odchod z porodnice, pro mne a pro miminko. A připravila jsem také autosedačku, kam jsem už dala i fusak. Celá jsem to přikryla, aby se na to neprášilo. A už to tady teda čeká jenom na vyzvednutí. Tak já se dneska teda pro dnešek s váma rozloučím a budu se těšit příští týden.